Přátelé, vítejte u pokračování druhého dnu breakovací soutěže. Teď máme na stole Vanguardy od Pacifiku. Pusťme se do nich. Osobně musím říct, že já se na ten podruh moc těším. Sice žádný peckožní karty se tam moc vytáhnout nedají, ale je to fakt zábava. Box jsem otvíral několikrát a vždycky jsem si to patřičně užil. Takže... Pojďme. Teď už zase 24 balíčků. Porce pořádná. Tak. Měli by být 2 až 3 jersey, parádní inzerty, Stonewallers. Pojďme na to. Tak pojďme. Tohle to jsou complete a řadovky. Ale pozor, tady se budeme asi lepit. Na nic. Tak ještě, tak jedem. A East Meets West, Marian Hossa, Ottawa Senators, Marian Gáborik, Minnesota Wild. Takže já mám Wildy, Ottawa má Peťánek a já mu tady tu klidně, tuhle kartu mu nechám. Ať má taky něco, neměl tam zatím nic. Tak. A jdu skecání a otvírání, to může být na dlouho. Tak. Jedem. Jan Hrdina, Pacific Complete. Ty karty jsou docela slepený. Šeny, Polkaria. Chabibulin. Ups. Karlo Kolojkovo, Toronto Maple Leafs, rookie karta. Tak. Tak. Možku si tady ještě utřídím stůl. A jedeme. Lít. Oli Jokinen. Tak. Ralston. Roman Čechmanek. A pozor, krásný to insert. Bude následovat po Čechmánkovi. Peter Forsberg. In Focus. Colorado Avalanche. Moc pěkný inzerty. Tady to. Hezky se blejskají. Martin Brodér. Říkám, takovýhle inzerty, jako teď ten Forsberg, kdyby to dávali do těch novějších produktů, Panini se teda snaží, ale to je naprostá paráda, tohle. Glenn Murray. Steve Eiserman. Pod ním další ruky, další karta base. Vinny Le Cavalier. A pozor, máme tam insert. Rick Nash, Columbus Blue Jackets. A insert Prime Prospects. Taky. Můžete vidět, jak se to hezky blejská. A David Legvant. Tak. Tak. Jdem. To Dwight. Roman Turek. Fakt se to lepí. Další řadovka. Martin St. Louis. A další parádní insert. Stonewallers. Roberto Luongo. Florida Panthers. A další Brodér. Vidíte to? Pár balíčků a moje srdce plesá. Tak. Tak. Sergej Brilin. Ups. Jokinen. Koukám, že ty blízky se tam fakt opakujou. Další Čeman.
A limit do 450 kousků. To je limitka. Roman Turek, Calgary Flames. Takhle nevím, jestli to je vidět, ale je tam takový proužek přes prostřed karty Vanguard. Takže hezký limit. Čech, co si přát. Michael Peka. Ups. A to, když to tak typlo, že tohle video bude asi nejdelší ze všech, ale dám tam zase rekapitulaci na závěr. Michal Hanzuš. Dan Heatley. Dan Blackburn. A další paralelka do 450 kousků. Tentokrát pro Philadelphia Flyers. John Leclerc. Opět proužek přes prostředek. Tak. A Mario. Tak. Se omlouvám, že ty karty dávám takhle nahoru, ale věřte mi, nic vás neošidím, ale strašně se to lepí. Polkaria. Tak, první jersey. No a pak, že ten Columbus netáhne, ještě s Čechem. Rostislav Klesla. Columbus Blue Jackets. Karta je limitovaná, do? Není. Je tady, 760 kousků. Tak. Jeff Hackett. Trošku si to přerovnáme. No. Tak. Asi nevýhoda jediná, že ty karty se fakt hodně lepí. Je to starší ročník, ne? Tak. Tom Pouty. Taylor Arnason, Steve Shields, kartonek, Simon Gagné, zase nějaký limit, San Jose Sharks, Lynn Lyons, rookie karta, 1650 kousků, to byly tenkrát limity. Tak, Alexi Jašin. Henrik Sedin. Erik Daze. Joe Thornton. Kartonek. John Leclerc. První vlaštěvka pro Svatoše. Stanislav Čistov. Insert. Prime Prospects. Karta bez limitu. Stanislav Čistov. Neudělal díru do NHL, taky byl považovaný za velkého talenta. Andrew Brunet. Tak. Tak. Luke Robitaille. Theo Fleury. Jeff Sanderson. Kartonek. Jeremy Roenick. A další inzer East Meets West. Atlanta Thrashers. A Vancouver Canucks. Takže pokud vím, tak pan Hrbek a Superman buď to se na kartě dohodnou, nebo udělám potom losovačku. A Marian Gáborik. Tony Hrkač. Jocelyn Thibault. Bill Guerin. Kartonek. Brandon Morrison. Další
paralelka, Mike Comrie, a 5 do 450 kusů, Dwayne Rolson. Tak. Ježiš. Pavel Kubina, Ron Francis, Milan Hejduk, Pavel Bure, rookie pro Pittsburgh Penguins, 1650 kousků, Dick Tarström, Erik Bogunicki, Passmore, Jeff O'Neill, Patrick Roy, Erik Lindros, první vlašťovka pro St. Louis Blues, Prime Prospects, Petr Čajánek, výborně. To jo. A Corey Stillman. Tak. To video bude zdaleka nejdelší, už to vidíme. Ale to je jednou za čas, tak si to pojďme užít. To je všim všudy. Sergej Žoltok. Nebyl náhodou Žoltox. Tommy Salo. Patrika Roa není nikdy dost. Duplikát. Vinny Le Cavalier. A další jersey. Tentokrát do 50 kousků. Nevím, co je na ní speciální, ale na ní Jamie McLennan. Calgary Flames. Do 50 kousků. José Theodore. Andrej Markov, Kevin Weeks, Joe Sakic, Daniel Alfredson, Stonewall Ross, Los Angeles Kings, Felix Potvin, Felix Potvin, Stonewall Ross. Doug Wade. Tak. Dan Boyle. Peter Forsberg. Mike Modano. Marcus Neslund. Další z Rusů na rookie kartě, 1650 kousků, Alexej Smirnov, Jeff Hackett. Tak. Brian Marchment, Anson Carter, Andrew Kessels, Marian Hossa, Washington Capitals, paralelka do 450 kousků, Olaf Kelzik, Evgenij Nabokov. Chris Clark, Mike Comrie, Mark Dennis,
Eddie Belfour. Rookie za Nashville Adam Hall. V současnosti hraje, myslím, za Tampu. Patrik Eliáš. Posledních pět balíčků. Erik Lindros. Bobby Lou. Marty Tarko. Petr Bondra. Další J Baumeister pro pana Hrbka. Prime Prospects. J Baumeister. Florida Panthers. A Saku Koivu. Marian Gáborík. Jason Ellison. Sergej Fedorov. Jaromír Jágr. Další zásah pro Ottawa Senators. Patrick Lalim, Stonewallers. A Tony Emonty. Alexej Jašin. Rod Brindamour. Chris Drury. Martin St. Louis. A pro Vancouver Canucks jersey do 505 kousků Brandon Morrison. Evgeny Nabokov. Ještě dva. Sean Avery. Tomi Salo. Ilja Kovalčuk. Dan Cloutier. A výborně, V-team. Curtis Joseph. Detroit Red Wings. Jamie Langenbrunner. Poslední pack. Steve Sullivan. Adam Deadmarsh. Martin Byron. Olaf Kildzik. Paralelka. Joe Thornton, Boston Bruins. A Brian Boucher. Tak. Teď si to tu trošku připravíme a dáme rekapitulaci. Tak. Chcem začít. Třeba tímhle. Takže nejprve paralelky do 450 kousků. John Leclerc, Roman Turek, Mike Comrie, Joe Thornton a Olaf Kildzik. Dále zde bylo několik rookie karet. Adam Hall, Alexej Smirnov, Dick Tarmström, Lynn Lyons a Karlo Kolojkovo. Inzerty, Prime Prospects, J. Baumeister, Petr Čajánek, Stanislav Čistov, Rick Nash. Inzerty East meets West, Ilja Kovalčuk, Markus Neslund, tady teda
pokud bude možná dohoda pana Hrbka a Supermana, tak se chlapi dohodněte. A tady Marian Hossa a Marian Gáborík. Tu jsem říkal, že přenechávám uživateli, myslím, že má Peťánek 257, takže tu mu nechávám. Další inzerty, Stonewallers, Patrick Lalim, Felix Potvin, Roberto Luongo, V-team goalies, Curtis Joseph, Infocus, Peter Forsberg. Tři jersey karty, Brandon Morrison, Jamie McLennan a Rostislav Klesla. Takže jo, u dalšího breaku naslyšenou. Čau, čau.